Ještě před pár lety byste zde našli jen nenápadnou cedulku s ručně psaným textem. Jen málo by vám napovědělo, že se nacházíte na půdě kdysi možná nejvýznamnějšího střediska řemesel a obchodu v Čechách. Najdete jej zhruba 10 km západně od Berouna, sevřené mezi zdmi zámku Nižbor a obcí, která dala kulturní památce své jméno. Stradonice, opevněné sídliště starých Keltů. Pokud ovšem na podobném místě hledáte nápadné ruiny ztracené civilizace, budete nejspíš zklamáni. Většinou je totiž třeba se spokojit jen s vlastní představivostí a informačními tabulemi, které zde nedávno zhotovil Středočeský kraj v rámci projektu Keltská Evropa. Základy dřevěných stavení již pokryly vrstvy půdy a většinu pozůstatků tvoří jen více či méně výrazné stopy dřevohlinitých a kamenných hradeb i důmyslných vnořených bran. Stradonice jsou svou rozlohou zhruba 90 hektarů nejrozlehlejším keltským opevněním u nás, hned po opidu závěst u Prahy, a s jmenovaným opidem je spojovala i významná obchodní cesta. Největší rozkvět zažilo od poloviny 2. století až do přelomu letopočtu, kdy mělo zaniknout pod nájezdem germánského kmene Markomanů. Rozděleno bylo pravděpodobně na akropoly a předhradí. Předhradí bylo hustě osídlenou oblastí kolem centrálního opevnění, které v pozdější fázi osidlování ohraničil druhý vnější sled hradeb. Centrální oblast opida, akropole, která je dnes označena velkým dřevěným křížem, sloužila zřejmě jako kultovní centrum. Svědčí o tom nálezy koster, cisteren s rozmačkanými lebkami a několik bronzových a stříbrných sošek. Předhradí dominovaly stavby s obytnou plochou mezi 10 až 20 metry, které se zhlukovaly do dvorců oddělených od sebe volným, nezastaveným prostorem. Velké množství dochovaných nálezů, které se pohybuje přes neuvěřitelných 100 000 kusů, vypovídá o bohatém zastoupení řemesel. Šlo o hrnčířství se zaměřením na jemnou keramiku vysokých vázovitých tvarů. Doložena byla též rozsáhlá výroba kovů, železných výrobků a šperků. Neméně významný podíl měla i výroba skla v podobě stovek korálků a náramků. Početné nálezy zlatých duhovek a keramických destiček pro jejich odlévání svědčí i o významné výrobě keltských mincí. Odhadem se jich zde našlo několik tisíc. Keltské mince a lidská chamtivost. Spojení, které se stalo s houbou celého opida a vrhá tak stín na poklidnou atmosféru místa. Nález 200 zlatých mincí v roce 1877 způsobil doslova zlatou horečku. A téměř celý povrch opida byl rozorán dle dobového tisku až 300 hledačů pokladů denně. Bylo tak znehodnoceno jedno z největších archeologických nalezišť ve střední Evropě. To je taková smutnější tečka za touto kratší návštěvou stradonického opida.